taky vychytané zábavy. Říkali mu mačeta. 70 babek denně za pomocný práce. 100 za odborný. Nastupte. 125 septik a kanalizace. To už jste někdy někoho zamordoval? Jak možná víte, nelegální přistěhovalci jako jste vy jsou vyháněni z naší země v alarmujících počtech. Nebo žádný. Náš nový senátor musí zemřít. A za to vám zaplatím 150 000 dolarů. Hotový. Dostal takovou nabídku, kterou nemohl odmítnout. Jsem nejdražší, protože jsem nejlepší. Podveden, obelstěn a ponechán zemřít. Složil jsem přísahu Bohu. A ty teď pově chceš, abych ti pomáhal zabít všechny ty lidi. Ano, bratře. Siri, otče. Uvidíme teď. Umí v tom chodit. Kde je má žena a dcera? Ženy ho zbožňují. Zabíjí lumpy a zabíjí práve. Chcete mi říct, že ten mexický nádeník je nakonec nějakej zatracený federalista? Ale brzy si uvědomí, že tohle Mexičana neměli nasrat. Mačeta. Napětí. Co to děláte? Emoce. Prosím, otče, mějte slitování. Bůh má slitování, já ne. Pokud si najmete mačetu, aby zabíjel lumpy, raději se sakramentsky ujistěte, že se mi lumpy nejste vy. Mačeta. Tento film je označen jako mládeži nepřístupný. Přinášejí vaši přátelé z Weinsteinka.